Величезне дякую за співпрацю. І для нас, для Львівщини, величезна честь мати можливість приймати чеські сни саме у Львові. Величезне дякую за ту допомогу, і військову, і гуманітарну. З іншої сторони, нам треба вивчати культуру один одного, тому що навіть не зважаючи на війну, ми саме воюємо за нашу ідентичність. Дякую велике Чехії за можливість побачити глибоку чеську сучасну культуру. Завірам очі, в темноті над мраки, бликає сльози Сватого Вавринця. А мислим, що то зблану, і když там нейсем я. Já jsem hluboce poctěn, že zde mohu s vámi sdílet tento večer a vystoupit. Je to podruhé během tohoto dne, kdy s Maximem zahajujeme něco mimořádného. Před pár hodinami jsme zahajovali největší českou investici na Ukrajině. A druhou tou událostí je něco, co je tím podhoubím a zároveň něčím, co objímá veškeré ty vztahy, ty hluboké vztahy, které mezi českým a ukrajinským národem jsou. A to je kultura. Tahle výstava je pro mě hodně důležitá. Je pro mě důležitá, protože poprvé vystavuju na Ukrajině svoji tvorbu a dává mi to smysl přijet sem právě teď a mluvit o společných snech. A tím společným snem je určitě svoboda. Tak české sny patří už k tradičním festivalům napříč Evropou a jsem moc rád, že v těchto těžkých časech si udělali ten prostor a vlastně jednu z největších akcí letošního ročníku udělali právě ve Lvově, který je zužován válkou pro místní obyvatele a setkáváme se s tím tady poslední dny. Je extrémně důležité, že my tady jsme, že můžeme sdílet ty kulturní hodnoty, které máme společné, tu naši radost kultury, i přesto, že moc radost v životě tady jako nemají. Takový networking mezi vzdělávacích a kulturních institucí Ukrajiny a Česka, Lvova a Brna. Spojíme jich mezi sebou, abychom mohli najít něco pro další spolupráci. České sny jsou krásným projektem, který ukazuje vlastně spojenectví Česka, Ukrajiny a lidí, kteří vlastně k sobě našli během těch posledních 3 let cestu. A jsou to často vlastně vztahy vybudované skrze přátelství a myslíme si, že tyto akce potřeba podporovat, protože jsou takovým mostem do budoucnosti pro budoucí příležitosti a takovým startovním můstkem pro obnovu Ukrajiny, nejenom tu ekonomickou, ale vlastně i tu kulturní, a to je strašně důležité. Národní muzeum je samozřejmě součástí Roku české hudby a oslav výročí Bedřicha Smetany. No a samozřejmě jsme moc rádi, že se můžeme propojovat i s českými sny, protože se jedná o další významnou akci, která se v rámci Roku české hudby koná. Koncerty, kino, či vždy vzal do show.